Pozor, pozor. Oh, no, tak to si Ryan Falling nedá za rámeček určitě u svého trenéra, kterým je Clark Donatelli, protože tam byl úplně sám a teď další útok. No a znovu úplně volný hráč před finskou brankou. A hned zápětí se ztratil v tom chumlu amerických hráčů, protože touto brankou... Ještě něco vymyslet, ale úspěšné to nebylo. Jakub Škarek ve spolupráci s Kvasničkou si poradili za brankou, ale Spojené státy nedávají vydechnout našim hráčům ani na vteřinu a už jsou znovu na puku. Walsh, jeho střela, pozor na to a je tu gól na 2-1 pro Spojené státy. Velká škoda takto dostat gól na začátek druhé třetiny, ale Messner tam šel za pukem jako honácký pes a nakonec se mu podařilo dostat kotouč do sítě. Určitě ale čeští hráči mají ještě dost času na to s tímto výsledkem něco udělat. Tady Messner ještě pouštěl na Walshe, ale k Messnerovi se vrátil odražený kotouč a Jakub Škarek tam sice zkoušel. No a teď pozor, hrozí tam velké nebezpečí. A je z toho gól. Je z toho gól, který vsítil Ryan Falling. Takže kapitán týmu Spojených států využil toho, že se tam dostal k puku, který tam ležel úplně osamocený před českou brankou. Tady se pojďme ještě jednou podívat, jak se to celé semlelo. Pastujov střílel, omáčka neskrotil naplno ten kotouč. Walsh, jeho střela, která se ale neujala, přesto Falling ještě má puk. Walsh. Znovu Američané míchají s pukem a snaží se vystřelit. Walsh vrací Fallingovi. Tam už se ale dostal také Safin. Walsh hledá prostor na střelu. Falling a je tu gól. Je tu gól, který bohužel žene krále zpět do hry. Přesilová hra Spojených států amerických byla využita a Falling dává na 3-2 pro Spojené státy americké. V čase 38:46 je tedy znovu ve vedení týma našeho dnešního soupeře. A to Falling dostal ten puk mezi omáčku a tyčku. Moc prostoru tam nebyl. Ještě zabojoval. A teď pozor, další možnost pro Spojené státy a omáčka ukazuje, že je golmanem na svém místě a bohužel. Bohužel je tu další gól, tak teď to nejsou nejšťastnější chvíle pro český tým. Bohužel pro Fallinga ano, protože ten teď v krátké době střelil druhý gól a český tým už tedy aktuálně prohrává 2-4. Tak bohužel Bohužel český tým. Sweden able to get it out of harm's way, but Paling's back on it. Ferentz now. Back at pass in front. What a chance for that. Has Doogie. And that pass misses the mark. Paling the steal. Doogie in tight. Doogie scores. Oh, Craig. Teach me how to Doogie. Game winner. USA off to the gold medal game tomorrow. Gains the line.
Back to Verbi, takes the shot, directed in. They score again. It's 2-1, Team USA. Ryan Poehling with the deflection in front. Down to 35 seconds left in the period. Poehling skates it to center ice. He's one on two. Ryan Poehling still has it. Shoots and scores. A shorthanded goal for each